Ahoj moji milí, já vás zdravím v dalším videu, udělej si sám. Dneska budeme dělat společně něco fakt skvělého a zvláštního, jmenuje se to Unicorn Snot a je to tohleto. Takový třpitivý sliz, ten se dá nanést na kůži, prostě abyste měli třeba hezký efekt, místo třeba tetování. No a jak jsem to udělala a co všechno potřebujete, vám ukážu. Budete potřebovat aloe vera gel, tohle je ruční, vlastně na ruce, průhledný, dá se použít na kůži a krásně se dá prostě natřít. Pak tady mám takovou malou krabičku, do toho si to dáme, ale můžete mít i něco jiného. Pak tady mám ještě párátko, no a třpytky, různé barvy, mám stříbrné a modré. Můžete mít samozřejmě jakékoliv. No ale já to udělám tady s tím. Tak, teď tam dám teda aloe vera gel na ruce. Vypadá to trošku jako lepidlo. Tak, dám to do té krabičky, ještě vám trošku přidám. Tak. Teď přijdou ty třpytky, já tam dám stříbrné i modré, dám tam oboje. Začnu stříbrnýma. Prostě kolik chcete. No a teď to celé promícháme tím párátkem. Nebo něčím jiným, to je jedno. Tak, a když jsme to už takhle krásně promíchali, a smíchaly se i ty třpytky, tak to vypadá takhle. Myslím, že to vypadá fakt super, jako taková pasta, nebo jak to nazvat. No a vypadá to sice trošku odporně, ale mně se to hrozně líbí. Mimochodem, snot to znamená něco jako sopel nebo nudle u nosu. Takže se to dá použít na různé věci. Ale hlavně teda se to používá, jak jsem říkala, prostě na takové okrášlení, zkrášlení prostě kůže. A je to hlavně strašně levné, praktické, protože originál je fakt drahý a tohle je za pár korun. Takže myslím si, že to je super cool nápad. Tak já to dám takhle na ruku, můžete se podívat, jak to vypadá. Protože nakonec tam zůstanou jenom ty třpytky. Takže fakt hezký. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte palec nahoru. Napište do komentářů, jestli tenhle ten Unicorn Snot znáte, nebo jestli ho dokonce máte doma, nebo jestli jste ho vyráběli. No a pokud jste to ještě neudělali, tak odebírejte náš kanál, abyste neopropásli žádné video. Ahoj!